Krásný dobrý den u velmi hokejového počasí, samozřejmě, protože kdy jindy si povídat o hokeji než na začátku července. Budeme si povídat dneska v podcastu Forček, mé jméno je Jaromír Mévald a společně se mnou je tady Roman Jedlička, komentátor stanice Nova Sport. Romane, já tě tu vítám. Ahoj, ahoj. A vítám tady i trenérskou legendu Slavomíra Lenera. Dobrý den, trenére. Dobrý den. Já mám hnedka na začátek připravenou takovou otázku samozřejmě k tomu, co se teď aktuálně děje v NHL, ale pojďme se vrátit o pár týdnů nazpátek, pojďme se vrátit do finále, kdy Carolina zvedla nad hlavu, celé město v podstatě zvedlo nad hlavu Stanleyův pohár. Jak se vám líbilo to finále? Co pro vás znamenalo z trenérského hlediska? Díval jste se na to i z pohledu toho, že Carolina konečně přeskočila ten velký balvan a konečně se stala z toho týmu, jo, to je dobrý tým v základní části, tak teď je to konečně i dobrý tým v playoff? Mě to potěšilo, to finále, a překvapilo, protože jsem čekal větší defenzivu. Čekal jsem, že bude víc zápasů 2-0, 2-1. A to, že padaly góly, to potěšilo každého fanouška, včetně mě. Bylo to tím, že si myslím, na jednu stranu Carolina měla hodně energie, měla hodně sil a mohla si dovolit bruslařský, řekl bych, hokej a prostě nutit soupeře chybám. A Vegas to mají v krvi, takže myslím si, že to bylo nakonec logické vyústění toho, že to takhle dopadlo. Ale ty zápasy byly skvělý. Trošku se přiznám, že jsem malinko víc přál Vegas, protože tak, jak procházeli vlastně playoffem těžce, tak jak vlastně nechali za sebou favority, papírový favority, tak si myslím, že přeci jenom pro mě by si to víc zasloužili, ale když jsme pak viděli ty oslavy Caroliny, včetně trenéra, jak byli připraveni na to, jak byli natěšení, 20 let, je to taky pohádka, tak je to ve správných rukou, protože opravdu v tom playoff nebo v tom závěru playoff byli nejlepší. Ten Rob Brindamore, když sundal tu košili, ten mimochodem na led, teda s takovým On takový byl jako hráč, on takový byl jako trenér, ať začal jako asistent, nebo teďko v té pozici hlavního trenéra v Carolině. Vždycky první v posilovně, poslední pryč z posilovny a k tomu stačí všechny ty papíroviny, když to řeknu, ty technické, ty technikály kolem mužstva úžasný. Prostě je to člověk, který tím žije. A když se na to podíváme, tak z trenérského hlediska bychom mu to měli přát a přáli, protože Torts už to měl za sebou, Torts tam do toho skočil, všechno mu šlo na ruku, takže taky asi ten Pábu to nějak rozděloval spravedlivě. Romane, co ty? Jak se tobě líbilo finále? Tak já jsem nadšený z každého finále, to hlavně přišlo jako jedno z nejbláznivějších za poslední roky, protože tam byly zápasy, kdy tým vedl 3-0 a vůbec nic to neznamenalo. Vlastně my se Slavou, když děláme základní část, tak vždycky sledujeme to, že žádný náskok v NHL není bezpečný, vedeš 3-0, je 8 minut do konce třetí třetiny a ty prostě jako nevíš, že to tak bude. My jsme zažili zápas, že byl čas 59-49, tým vedl o gól a nakonec o gól ještě stihl prohrát, jo? Nejenom, že bylo vyrovnáno, ale i to bylo otočený, takže tohle je jedna věc, jako šílenost, žádný náskok není bezpečný a ty příběhy, ať už to byl Jordan Staal, který to vyhrál po 17 letech. Brandon Moore jste vlastně jako říkali, mě tam zaujalo i to vlastně, jak ten tým stavěl Erik Talsky, generální manažer, protože to je takový hokejový moneyball, to, co vlastně předvedl s Carolinou. A když se vrátíme o rok zpátky, tak Carolina nechtěla žádnou jako velkou hvězdu na trhu, ale prostě měli vyhlídnutýho Everse, který jen tam měl padnout jako poslední dílek puclíků a ukázalo se, že to tak je a ještě prostě byl skvělý v tom posledním zápase. Já bych ještě si chytil tady toho vyjádření vlastně, že se ty zápasy takhle vlastně otáčejí. Si myslím, že to, že hráči v současné době jsou líp trénovaní určitě, že jsou líp monitorováni, co se týče lékařských vyšetření, fyziologie, ale patří k tomu určitě i hodně taková ta buldočí psychická odolnost, že prostě to nikdy nevzdají. Jo. A já jsem to nejdřív viděl vždycky ve fotbale. Premier League, Manchester United, ty otáčeli, jakmile bylo prodloužení, tak ty poslední 3-4 minuty vždycky dávali góly. Teď jsme to viděli tady v těchto sérii a já jsem to zrovna viděl jako Senegal, když hrál z Belgii.
2 minuty do konce 2-0, Senegal prostě úžasný, prostě dominovali ten zápas. Technický hráči, já to pořád vždycky si to překládám na hokej, jo, ty přihrávky, jak si to prostě umějí dát do jízdy, do běhu. A ten hokej jde v tom trendu těch velikých sportů, jo, že prostě ty hráči jsou pohybliví, že jsou dokonalí individuálně, že jsou psychicky odolní, jo, takže nikdy to není prostě dokud není 60. minuta, nikdy ten zápas není u konce a je to na těch hráčích vidět, je to vidět na těch trenérech, že to není nic hranýho, že by dělali jdeme, jo, a prostě je to vidět, to mají v sobě a že v tomu prostě bytostně věří. Já jsem někde viděl graf, jak padají góly po minutách v Premier League a ta křivka prostě jde strmě nahoru od 90. minuty, jako kolik tam padá gólů v prodloužení, to jako neuvěřitelný. Jako lidi si zaplatí až do konce ten zápas, tak mají show až do konce. A já jsem jenom rád, že ty góly padají v posledních minutách, protože já vždycky jsem kritizoval skauty, když jsem viděl třeba, když skautují ty zápasy, hlavně třeba turnaj Ivana Hrinky, tak oni jsou tam 2 hodiny dopředu, to všechno vyplňují tabulky a pak 5 minut do konce zápasu, 3 minuty najednou je tam prázdno. Jo, aby bylo to tak ale prostě, aby se dostali rychle z parkoviště nebo co, ale tam se to rozhoduje. Tam prostě je taky důležitý vidět, který hráče ten trenér nasadí na posledních 5 minut. Ať je to 6-1, ať je to 1-6, ať je to 2-2, prostě komu věří. Jo, a jak ty hráči se chovají v těch posledních 2-3 minutách. Jo, a tady taky v tom finále prostě najednou vidíte, který hráči tam ten trenér posílá, kterým věří, že to ubrání, nebo ty, kteří to prostě dají. Takže to jsou strašně důležité minuty, které vlastně jsou potom rozhodující pro, jestli ta sezona je celá úspěšná nebo není. To je skvělý dostý můstek pro to další téma vlastně, protože by se mohlo zdát, Stanleyův pohár byl udělen, sezona končí, máme teď 3 měsíce, než se zase jako zamrzne led, jenže sezona NHL nekončí ani v červnu, ani v červenci, protože máme za sebou draft. Mám za sebou draft mladých nadějí, kteří se mimo jiné představili i na turnaj Ivana Hlinky a Gavin McKenna je teď novou jedničkou draftu, vybral si ho Toronto a Toronto mělo velké štěstí, že vyhrál loterii vlastně, neskončili na posledním místě v NHL, ale ty pingpongové míčky jim jako přisoudili, že budou moct vybírat první. Je Gavin McKenna někoho, koho jste viděl naživo na nějakým z těch turnajů juniorů? Já se přiznám, že já ty turnaje teďko nechci říct vysklívám, ale nemám na ně čas, takže to vidím spíš se střihy, jsem určitě viděl jsem prostě jeho highlights, takový ty skautský reporty, proč by měl být jedničkou a ne Švéd a ne Kanaděn jiný a tak dále. Takže myslím si, že na jednu stranu to umění, ta dokonalost a prostě ta jeho ten ledový klid, prostě rozhodovat ty zápasy a stáhnout k sobě teda pozornost soupeřů, ale i to, že to je obrovská reklama. Prostě oni tam potřebují ty McKinnony, potřebují McDavidy, oni potřebují Bedardy a teď další v té už dneska dlouhý frontě Kanaďanů, kteří vlastně vládnou draftu a pak vládnou NHL, takže u něho je velký předpoklad, že se nesplete ten tým, který si ho veme. Bylo tam ve hře, že by mohl být jako dvojka i po těch peripetích, který měl i na to mistrovství světa, že hráli s náma, prohráli Kanada na 20, tak to taky neunes, zmizel z ledu. Jo, takže takové ty věci, bavil jsem se o té psychice, že možná jsem si říkal, že by některý tým mohl, ještě bylo při to loterii, to vzít jako v potaz, že možná kdo ví, jaká ta psychika je, ale pro ně to je obrovská reklama a velká pravděpodobnost, že to bude superstar pro ně. No, tak je dost velká pravděpodobnost, že to může být důvod, aby Auston Matthews ještě chvilku v Torontu vydržel, protože on má smlouvu teď na 2 roky. Je to smlouva, která byla podepsána tak jako s takovým výhružným prstíkem, jako prosím vás, přiveďte mi sem někoho, s kým já můžu hrát a budeme moc reálně útočit na Stanley Cup. Tohle je takový jako možná uklidnění pro něj částečný, byť jako neříkám, že zasloužený, protože poslední nebyli, ale vyhráli prostě tu loterii. A teď se uvidí, jestli na něj ten tlak v tom Torontu, který tam je extrémní a enormní a mnohem větší než ve všech ostatních městech NHL, kromě snad Montrealu, tak jestli to na něj nedolehne, protože on, jak jste říkal sám, ta psychika jako možná nebude úplně ta jeho top vlastnost, ale jestli teda můžu přidat k tomu, když jsem viděl vlastně ty jeho zápasy a různé highlight reely, tak prostě ten kluk umí teda jako rozhodně. Já myslím, že je důležité, že je Kanaďan, že to tam hrálo taky svoji roli. Já nevím, jak moc to skauti měli
na miskách vah Stenberga a McKennu, ale že Toronto si z prvního místa vzalo Kanaďana takhle dobrýho, tak si myslím už jenom to, když Justin Bieber řekl to jeho jméno, takže tím už Toronto vydělalo jako hromadu dolarů, protože se budou prodávat jako jeho dresy, to je pravda, úplně neskutečně. Navíc bude tváří téhle organizace jako několik příštích let a bude to Kanaďan, jo, Auston Matthews se vlastně nevyjadřují samozřejmě. No, tak mě to nevypadá. A já jsem hlavně zvědavý na tu roli novou, kterou bude mít Auston Matthews, že on vlastně ho bude svým způsobem trochu i vychovávat, on mu prostě musí pomoct, protože on taky začínal, on sám jednička draftu ví, jak to je těžký, tak jako kdo jiný mu teďko může pomoct, než právě Auston Matthews. A na to já jsem třeba jako zvědavý. Jako o jeho nervový soustavě si myslím, že se bavit jako nemutně, protože hraje v Torontu jako několik let a jako nevypadá to, že by to na ní doléhalo. Je to na nic a že by s tím měl nějaký velký problém, to jako si myslím, jako, že neměl. Ale fakt, jak bude pomáhat McKennovi, to bude zajímavý, jestli budou hrát spolu. Pro mě to ještě ten výběr, teďko, jak jste to řekl, byl takový souboj vlastně dvou manažerů, vysoce postavených manažerů Toronto, Čajka, nový vlastně GM klubu a Sandin, jo. Tam byl na jedné straně Kanaďan, IT člověk, který to má všechno spočítaný, kolik to přitáhne diváků, kolik to přitáhne vlastně těch televizí, jaký vlastně finance se přitáhnou do klubu. A na druhou stranu Sandin, legenda, je Švéd, dokáže vzít Švéda na místo toho. Jo. Takže Sandin si to ještě musí trošku vykousnout, aby se dostal do pozice, že třeba řekne, tak to prostě bude. První Čech, který byl na draftu vybrán, tak je na 24. místě hráč Novotný, kterého si tuším vybral Buffalo, jestli mám... Vancouver. Správně, Vancouver. Ale já nemám rád úplně takové ty řeči, je to ústup ze slávy, prostě ten ročník se nepovedl, protože každý ročník je jiný, každý ročník jako hlavně ty trenéři můžou hledat něco jiného, nebo skauti hlavně můžou hledat něco jiného, jako v těch hráčích. Ale dá se říct, že tenhle ten ročník, ta juniorka vlastně česká hokejová, je ten, o kterého se úplně tolik nečeká? Nebo je to jenom čistě skrz ten prisma toho draftu jako viděno, ale jinak vlastně ten ročník jako může to dělat velké? Jsme tady definovali, jak by ten hráč NHL měl vypadat a sám jste řekl, že taky koho ty kluby potřebují, jaký typ hráče a jestli koncový hráče, jestli charakter, jestli centra, jestli obránce a tak dále. A myslím si, že Adam Novotný splňuje to, co Vancouver hledal, že potřebovali mít někoho šikovného v centru. A je to hráč, který samozřejmě velmi dobrý dopředu, ale naučil se prostě být dobrý i vlastně být komplexní hráč, takže třeba pro začátek třeba do třetí liny za 2, za 3 roky by tam mohl být. Takže tohle to si myslím, že takový typ hráče Vancouver hledal a tam to bylo hrozně vyrovnaný. Jo. Tam těch prvních 6-8 hráčů bylo rozdělený tak, že první 2 místa byly jasný a pak 3. až 6., 3. až 8., že tam se o to teda poperou ty další. A pak teda, jestli budete draftovaný 9. nebo budete draftovaný 30., to opravdu byla velká loterie právě podle toho, co ty jednotlivé kluby chtěli a hledali. Jo. Takže tam pro Adama byla klika, že potřeboval takového hráče a dostal se, jestli je 24. nebo jestli je 15. to už vůbec jako není. Je prostě v prvním kole, je to neskutečný, je to zážitek pro něj, je to zážitek pro rodinu a je to předpoklad, přeci jenom v první kolo má větší šanci, aby NHL hrálo než 4 kola další. Je to i z toho pohledu, že když si ho ten tým vybere v tom prvním kole, jako třeba toho McKennu, když u něj je jasný, že teďko tu budoucnost má jako nalajnovanou jasnou, tak je to pro něj i lehčí z toho pohledu, že ty seš ten hráč, kterého jsme si vybrali v prvním kole, ty seš ten, jako, který se přidává do té jako legie těch našich mladých, ale máš výhodu toho, že seš v prvním kole náma vybraný a tím pádem se na tebe budeme dívat jako z trochu jiného světla? V oboje to se prostě prolíná, že tu šanci by měl dostat a pravděpodobnost je, že ji dostane. Ale taky záleží na trenérovi. To jsou trenéři, kteří prostě těm klukům nedají čuchnout a na druhou stranu je dají do první lajny s těma nejlepšíma a ještě nejlepšího beka za nima. A takže v tom záleží hodně na tom, kdo je kaučuje. A potom je to otázka, prostě jestli ten hráč to unese, že ten tlak, jestli mu to nebude škodit, protože se čeká od něj, že okamžitě bude produkovat. Jo. Takže
Výhoda moc to není. V basketu si myslím, že první kolo draft pick mají okamžitě garantovaný, že prostě budou hrát, že podepíšou kontrakt s týmem a že hrajou. Takže tam je to trošku jiný. Tady by v tomto případě by Adam nastoupil ve Vancouveru v říjnu při premiérovém zápase. Čekal jsem první kolo draftu, že teď se Davida Jiříčka. Co to znamená být draftovaný v prvním kole draftu? Neznamená to v podstatě jako nic. Jo. To, že jsi draftovaný v NHL, není vstupenka do NHL, to je prostě, není to konec, to je vlastně začátek. Jo. Takže když jsi draftovaný do NHL, tak to pro tebe nekončí, ale začíná. To je důležitý, Romane, tohle já to furt říkám, že prostě v čem máme problém. Já si myslím, že nemáme problém 5 až 15 let, to jsme mistři světa v uvozovkách na různých akcích a turnajích. A pak ještě těch 16-17, ale největší problém máme, to, co sleduju, ten přechod z těch vlastně juniorů, z těch 18-19 let do těch 21. U nás nedostanou moc šanci, protože ta liga je, jaká je. Jsou tady bohatý kluby, který prostě hrajou na vítězství a hrajou ty drahý hráče. Podle mě je naše extraliga dost defenzivní, že by měla být, jsou týmy, jako byly Vary, který prostě lítají, který prostě hrajou ofenzivní hokej, taky tam prostě se vlastně vygeneruje třeba hráč, který má šanci, aby byl draftovaný. Takže ta šance juniorka není dostatečně konkurenceschopná, prostě tam je spousta klubů a spousta hráčů, který na tu ligu nemají. Takže možná řešení juniorka švédská nebo finská, ta finská už není taková, jako je bývala, takže je to hrozně těžký se tam prostě nakonec do toho NHL dostat z kvalitního týmu. A jak to říká Roman, prostě není to garantovaný, že to místo dostanete. A já si myslím, že ještě druhá věc k tomu, že nejsou ty podmínky, že by hráli v dobrým týmu, že by měli ice time takzvaný, že by hodně hráli 20 minut a plus, ale že ty kluci podle mě tolik netrénují. Jestliže to není pravda, ať mi zavolají, že to není pravda, se seče, já příští vysílání rád řeknu, že jsem se mýlil. Ale nejsem o to přesvědčený, protože to jsou televizní interview, to jsou cesty za moře několikrát, ty vysoce draftovaní naši hráči. To prostě ty hráči nevidí. Mají být v juniorce ještě, mají být v Ačku, prostě cestou a moc netrénujou. Tady to je taková spíš takový vzkaz těm hráčům, že teďko, jak to říká Roman, to je začátek. Teď jsou na startovní čáře, ty profesionální dráhy. A teďko ty 2 roky, 3 roky by měli trénovat jak nikdy. A jak nikdo v jejich klubu nebo v jejich okolí, v reprezentaci. Prostě musí tomu obětovat všecko, ty musí dřít jako koně. A samozřejmě včetně životosprávy, včetně výživy a tak dále. Takže to je teďko nejnáročnější období, ale kolikrát někdy ty původní kluby si je vemou pod křídla a trénují s nima. Ale vím, že mám zprávy, že ve čtvrtek nemůžu to vám tohle, v úterý nemůžu tohle, prostě není to, že by, musí prostě mít někoho, kdo je bude správný agenta mít, který prostě mu to naordinuje a bude ty kluky dřít a je jenom pro jejich dobro. To není, že by někdo trestal, to je pro jejich dobro. Ještě k tomu dodám jednu věc, učit se anglicky, teď to vidíme v Pittsburghu, u Galase, učte se anglicky, protože to budete potřebovat, chcete-li hrát v NHL. A potom bych ještě rád zdůraznil jednu věc, a to jsou český brankáři. Brankářská škola, to je ocenění všech trenérů, brankářů v České republice, jsme měli 6 kupů na draftu. A když se podíváme na NHL a poslední sezóny, nás trápí obránce, my tam nemáme beky. Pomalu ze Slávy ustupují útočníci, ale jako brankáři, jako to klobouk dolů, my máme tolik jedniček, kolik jsme jako nikdy neměli. Teď se na ty brankáři vlastně ještě houfují v jednom týmu, že měli jsme prostě 2 dvojce, teď vypadá, že zase máme jiný. Jo, teď se podívej do Bostonu, tam sice jako nemáme 1, 2, ale je tam 3, 4, je tam Patera, Zajíček. Jo, v Islanders teď jsou u sebe zase kluci, jako klobouk dolů před tím, jako co dokázali brankáři. Spousta hráčů je vybíráno na základě dat, spousta hráčů je vybíráno na základě různých metrik, které pokročilých nebo i nepokročilých metrik, ale já jsem měl takovou jako otázku rozehřívací v uvozovkách na tu free agent frenzy, která jako je lomeno není, teda upřímně, protože asi jsme čekali od toho trošku víc, ale uvidíme, co se ještě stane, spíš to bude než nahuštěný v jednom dni, tak to bude rozprostřený po několika dnech až týdnech, ale neustále se v NHL mluví o používání pokročilých dat, o používání pokročilých metrik. Některé týmy to adoptují totálně, některé týmy na tom vyloženě jsou postavení, West Carolina. Některé týmy, Florida třeba na začátku této své éry vlastně vybírala si přímo hráče, kteří seděli do jednotlivých line. Nebylo to jako, tak koho bych si vybral nějakého dobrýho, tak ty pojď třeba. Ne, to ne, ale strašně mě zajímá vlastně to, zda
jak moc se v NHL cení minulost. Protože to vidíme teď třeba u případu Sergeje Bobrovského, který byl podepsaný Torontem a ten hráč měl za poslední rok evidentní decline jako v rámci toho, co vlastně, jak moc chytá ty góly, jako na základě těch statistik. Ne kvůli tomu, že se podívám na to, aha, ten dostal 4 góly, ten dostal 5 gólů, to nejsou pokročilé statistiky. Pokročilé statistiky jsou v tom, kolik gólů vlastně Průměr ligy chytí. Ano, na průměr ligy chytí. Takže se vlastně ptám na to, zda NHL si trochu nelže do kapsy, když říká, používáme pokročilé statistiky, ano, ale pak stejně jdou a podepíšou na 3 roky Bobrovského, který prostě evidentně jako nemá tu možná hodnotu, kterou jako za něj jsou schopni. A samozřejmě do toho vstupují jiný faktory, než jenom to, že by se ho podepisovat na základě statistik. Ale mluví se o tom třeba, když začíná playoff, nebo když je trade deadline, tak se mluví o tom, že potřebujeme hráče, kteří jsou dobrý na playoff. Co to vlastně znamená dobrý na playoff? Že se jako zvednou hlas v kabině? Že to znamená, že v té kabině udělají jako čaromoro, aby tam prostě jako si to srovnali a udělali jako z toho týmu ten skutečný tým? Beru to, může to tak být, ale jestli tam není ten rozpor v tom, že jako vlastně máme na jedné straně ty statistické potřeby, na druhé straně ty soft potřeby, ty potřeby toho, že tam potřebujeme mít nějaký důrazný hlas v kabině, tak kde je vlastně ten jako ten středobod tohoto? Tak tyhle ty statistiky jsou lepší a lepší. To, když tady budeme sedět za rok, tak možná bude mít vyvalený oči, co všechno se zase, kam to poskočilo. Ale možná, že tam není to, na co ty manažeři i třeba trenéři, pokud rozhodují o tom, že třeba chtějí Bobrovskýho, sázejí na to pořád ještě tradičně, sázejí na ty vítěze. I podle tohle klíče se rekrutují trenéři, noví trenéři, pokud nejsou recyklovaní, pořád ty stejní, tak ti noví, kteří přicházejí buď z AHL, nebo z těch juniorských soutěží, nebo z USHL, jsou ti, kteří něco vyhráli. A jestli to vyhráli v loni, nebo to vyhráli v roce 2014, prostě to mají to tady v kapse, to vítězství, a to je pořád ukazatel číslo 1. Pak si myslím, to prostě na řadu ty statistiky. A Bobrovský má dva Stanley Cupy, takže prostě vědí, že když se láme chleba, tak to umí vyhrát. Že tam kolikrát, tam ještě ty statistiky, nebo ty IT data tam ještě nedosáhly. Do toho, když to se můžete dívat na fotbal, můžete se dívat na tenis, prostě, že prostě najednou ty nejlepší hráči a v hokeji to nezabalíš, že se nepodílejí, že takhle v té poslední minutě nebo v tom overtimeu, když je o všechno a neudělají nějakou kritickou chybu, která by to prostě stála a ustojí to psychicky a prostě být čistý v hlavě a tak prostě hrajete svůj hokej nebo chytáte svůj hokej. A takže si myslím, že tohle to pořád má velkou váhu. A druhou stranu ty statistiky nejenom, že mluví k tomu, že vám to řekne nejenom nějaký hity a střely a turnovery, ale už vám to řekne i to prostě, jestli ztrácíte energii v tom zápase, jestli ztrácíte dřív, to prostě ten trenér říká, no on tam prostě už to tak nejezdí, tak tam dám někoho, nechám ho vorazit trošku. Dneska už tomu trenérovi říká se, že není někdy starý, že už prostě jsou tam ty roboti vedle, kteří říkají, hele, ten brankář je unavený, už má ty nohy pomalejší, střídejte mu to tam a tam třeba, nebo oni nedokážou vyjíždět z pásma, ty beci jsou přetížení soupeře, půjdem po nich víc, půjdem forčekovat ve 3, namísto třeba 2-1-2, půjdem třeba 3. Jo. Takže tohle to jsou takové věci, už ty našeptávači, už i v té taktice vedení toho zápasu, už jsou přítomní. Jo. Takže tohle to si myslím, že nemyslím si, že si ta NHL vědomě lže, ale ještě se s tím nedokáže vyrovnat a nedokáže to vybalancovat. Jo. Ale já jsem jako rád za ty rozhodnutí, protože já jsem v tomhletom pořád mám rád takovou tu čistotu, tu spontánnost, že tu překvapivost. Pokud to bude mít všechno spočítané 1, 2 až 100, tak opravdu tam ten trenér potom může mačkat nebo ten Čajka v Torontu tam může mačkat snopíky, kdo tam půjde a co který trenér, kdy má těm hráčům říct. A jestli si vzít timeout, nevzít si timeout. Ten cit doufám, a přál bych si to pro tu čistotu sportu, myslím takovou ten naturel, aby tam zůstal, aby tam ten lidský projekt pořád zůstal. Ne vždycky, to musí ovládat statistiky. Myslím si, že Toronto dal svým fanouškům jasnou zprávu, protože nebyl lepší brankář na volném trhu než Bobrovský. Tam nebyl jako jiný takhle dobrý brankář a oni ho prostě získali a přivedli ho. Takže to je vzkaz jako
máme po stranu obrankoviště a zrovna Čajku nemůžeme obvinovat z toho, že by nekoukal na ty statistiky. Takže já si myslím, že moc dobře vědí, co dělají tím zvlášť v Torontu. No a co se týká jakoby těch podrobných statistik, a Sláva tady vlastně to nakous, kam až to půjde, tak já bych se rád podíval do budoucna, třeba za 3, 4, 5 let, a to už nebude o podrobných statistikách, ale ty hráči už na sobě budou mít prostě monitor srdečního rytmu a teďko ty budeš hrát oslabení a budeš si vybírat, kdo půjde na led, ne podle toho, kdo má jaký statistiky a kolikrát ti zaveze puk do pásma, ale jak je na tom v tu chvíli prostě fyzicky. Už o tom prostě budou mít jako ty trenéři jako přehled a co? Tak tomu Dravověda k tomu už jako Oni tohle mají na základě analýzy kroků těch hráčů. Že třeba se jim prodlužuje nebo zkracuje ten odraz, jo, že to znamená, to je projev únavy, jo, takže se zkracuje jako je tam větší, musí dát větší frekvenci, s tím pádem je tam větší únava, ale to, aby se dobře odrazil, to už tam není to dotažení třeba. A to ty kamery všechno okamžitě v milisekundě těch 100 000 informací okamžitě spočítají, řeknou, ten hráč prostě už není v tom shapeu, jako by měl být. Představte si, že koukáme na přímý přenos a tam najednou bude srdeční rytmus o Osle Matthewse, kolik má. Ono to samozřejmě naráží na GDPR, nedají se zveřejňovat tyhle věci. Já jsem se o tom bavil, když jsem dělal rozhovor s Billem Dalem někdy loni a právě na tohle jsem se ho ptal a on říkal, že by toho jako hrozně rádi jako zavedli, jako, ale že na tohle to tam naráží. Ale když se to nebude někam zveřejňovat, tak si fakt myslím, že ty trenéři prostě pošlou do hry někoho, u kterého vidí, že má úplně jako jiný laktát než jiný a to jako nevím, kam až to může jít. No. Pojďme si teďko projet pár jmen, která změnili dres v uplynulých dnech a týdnech. Pro mě asi jeden z nejzajímavějších podpisů, a on to byl teda nejdřív trade a pak podpis, tak byl Bowen Byram do Chicaga, protože Chicago potřebovalo beka číslo 1. Oni ho tam nemají, mají tam nějaký jako naděje, kteří by se z nich časem snad mohli stát, ale Andy Davidson, GM vlastně Chicaga, říkal, já v tom Bowenovi vidím nenaplněnou šanci, že vlastně vždycky hrál za někým, hrál za Makarem, hrál za Dálinem, hrál i za Owenem Powerem třeba, který byl i v Buffalo s ním, a nikdy nedostal šanci být tím PP1 hráčem, který skutečně chodí na tu první přesilovku, je v tom prvním obraném páru, vždycky je ten quarterback, je ten, který vlastně se 4 útočníkama hraje na té modré čáře a buď rozdává přihrávky nebo rovnou pálí, to je Bowen Byram teda rovnou pálí, pokud mě paměť neklame, tak teďko dostane tu příležitost. Dostali za 12,5 milionu vlastně v rámci smlouvy. Je to dlouhodobá smlouva, je mu 25 let, takže to má vlastně až do doby, kdy už bude moct podepsat, pravděpodobně možná i se Stanley Cupem třeba, když se to povede, bude moct podepsat i jinde, takže to není jako až do konce té kariéry. Ale z těch prvních zkazek, to je moc, to je příliš, to si neměli dovolit a tak. Z toho vyvstupuje jedna důležitá věc, cap jde nahoru. A pro procentuální část toho capu, to, co si ukousne jeden kontrakt, tak to je vlastně míň, než v roce 2008, když Chicago podepsalo Briana Campbella. Tehdy měl cap něco pod 60 milionů a oni ho podepsali za 7,5, tak dneska směšná částka, to dostávají beci číslo 4, 7,5 milionů. Ale dneska už jako nesedí vlastně v hlavách to, že si řeknete, no jo, ale on je teďko nejlíp placený back celý NHL, ale on bude nejlíp placený back asi tak do příštího roku, kdy podepíše další svůj kontrakt Cale Makar, který pravděpodobně dostane přes $15, možná i něco ke 20. Jak se na to díváte, na tyhle? A pak tam Jack Hughes. Určitě. Oni je přeskáčou. Quinn Hughes ale tady dostane určitě strašná. Dneska zní teďku, jak se dívám na ty platy, nebo na Byrama. Ale já asi to řeknu tak, jak si to myslím. Za mě to jako není back, kterýho bych jmenoval, kdyby se mě někdo zeptal na top 10 obránců, dokonce možná top 20, já bych tohle jméno prostě jako neřekl. Takže mě to jako překvapuje. Uvidíme, co jako elitní back Chicaga v tomhle týmu jako ukáže, ale já jsem z toho překvapený a upřímně říkám, že prostě Bowen Byram v mých očích jakoby nepatří mezi nejlepší backy celý NHL, jako z mýho pohledu vyjmenuju jako víc jmen, který bych si já vybral. Ale já nejsem generální manažer Chicaga. Já bych to srovnal s těma klukama, kteří jsou tam na beku v Buffalo. Takže on je proti ním vyváženější, jo, že není tak ofenzivně zdatný jako Rasmus třeba nebo Owen Power, ale
Pro mě je zaplacený tak, co si Chicago může dovolit a chce dovolit a co potřebuje. Jsme taky to zmínili, že ty kluby potřebují nějaký typ hráče a on bude nejlepší, nejenom, že bude nejlíp placený, ale bude to prostě, měla by to být stálice věku. A ty předpoklady, to, co hrál jako junior, tak prostě předpoklady má, že to může být absolutní hvězda té obrany, může to být hvězda NHL, asi nebude top 10. Plat mě nepřekvapuje, to jde tak nahoru, že to nestačí ani registrovat, jak to jde nahoru díky tomu zvýšení platového stropu, ale já to říkám pořád, ať to jde rychleji, protože když se podíváme na ty ostatní konkurenční sporty, tak hokej pořád je v plenkách, takže ty kontrakty basketáků a americký fotbal, baseball jsou úplně někde jinde. Takže Chicago pro tu komunitu místní, určitě to ještě možná někteří... Jeho táta tam hrál. Ano, takže budu říkat, proč ještě nepřitáhneme někoho jiného a dáme mu třeba 15, jo? Takže je to normální v té době, kdy si peníze jsou na jedné straně pro ten sport rozvojový problém, ale pro ten vrcholový sport, ten top sport, to problém nejsou, protože to se takhle protočí. Podívejme se zase zpátky na fotbal, kolik stojí vstupenka na zápas na mistrovství světa, kolik stojí vstupenka na první kolo Stanley Cupu. To jsou neskuteční peníze, takže ty peníze se klubu vrátí. Když je dobře investují a dobrá investice bude ta, když Byron bude hrát hodně, bude produkovat a bude v plusových číslech, tak to je skvělá investice. Můžeme se podívat do brankoviště na 2 jména. Nejdřív Jakub Markström, který se přesunul na Floridu, vlastně nahradil tam Bobrovskýho. Taky už mu je 36/37 let, teďko jako letos mu bude jako 37. Takže by se dalo tušit, že nahoru už to moc nepůjde, co se týče jako výkonnosti, že vlastně už jsme zažili asi jeho jako největší výkonnost, protože on zejména teda, když hrál v Calgary, tak tam skutečně patřil jako mezi špičku ligy. V New Jersey to úplně neklaplo, ale tam si myslím, že to bylo spíš možná způsobené tím týmem před ním, než tím, že by on jako nebyl dost dobrý brankář. Co na Floridě? Florida má silnou obranu, Florida hraje systémem, který ostatním týmům nevoní úplně. Co tady? Já si myslím, že v momentě, kdy odešel Bobrovský, tak za něj získal jako adekvátní náhradu. On je vlastně v podstatě stejně starý, ta křivka jeho výkonnosti podobná je po Bobrovském, taky, jak říkáš, šel trochu dolů, ale jako kdyby měli přivést jako někoho lepšího, tak mě napadá už jako jenom Helibak a ten nebyl k mání, takže já si myslím, jako, že z pohledu Floridy je to skvělej tah, není to první skvělej tah, já prostě jenom žasnu, co byl Zito dokáže. Mně to přijde jako v té pohádce Sum a zlato, jak tam má tu slánku a pořád sype a nekončí to. My tady máme platový stopy a on prostě přivádí hráče, jako je Brady Tkachuk, přivede Markström a jo, předtím přived Marchand a tak dál. To je prostě jako neuvěřitelný, jak on to dokáže poskládat, jako klobouk dolů a zase se ukazuje prostě, že ten hokej dneska je i o těch chlapíkách v kravatách s kalkulačkou v nějakých finančně analytických odděleních, protože to už je vlastně dneska disciplína, ten platový strop. A to jako já jsem z toho v šoku, jako jak se ta Florida pořád vylepšuje. A abych tě neutekl z té otázky, myslím, že Markström je prostě pro ně velmi dobrý odpis. Když se podíváš, že byl na trhu. Ty už to nakous, pojďme rovnou k němu. Brady Tkachuk podepsal na Floridě, vlastně šel za bráchou, dá se říct. Ale já se spíš chci podívat na tu druhou stránku toho tradu, dá se říct, protože ve chvíli, kdyby se nepovedlo vlastně ho vytradovat ven, tak on říkal vlastně celou dobu, já jsem tady strašně spokojený v Ottawě, jako jsem kapitán toho týmu, stojím za tím týmem, nemám rozhodně jako šanci, nebo nemám chuť nikam odcházet. Lup, a je pryč. Kapitán týmu je pryč, to na kom to stálo vlastně v té Ottawě. Zaslechnul jsem i hlasy, že to stálo na někom, kdo jako udělá 70 bodů a hraje tvrdě, ale to je tak všechno. Že to jako nemusí být úplně ten hráč, na kterém by to Ottawa stavět měla, že by to jako byl nový Connor McDavid a tak. Nevím, jak se na to díváte vy, že vlastně ta jeho hodnota byla uměle vyhnaná tím, že v Ottawě nikoho jiného neměli a že teď vlastně může konečně hrát tu druhou lineu, kam vždycky jako patřil, anebo zda se na ně díváme příliš příkře. Koukám, že jste dobře připravený. Dáváte otázky, takže to vlastně všechno odpovíte. Tam není otazník a pak
několik vět a tečka. Ale opravdu podle mě v Otavě na jeho schopnosti momentální, každý hráč se pořád ještě vyvíjí, rozvíjí a vylepšuje se, zlepšuje se. To bylo moc, velký sousto. Nejenom to, co má dělat tu špinavou práci na ledě, ale i tu kreativní, rozhodovat zápasy a nebejt 70-bodový, ale pokud možno 90-bodový. K tomu vidíte všechnu tu pozornost médií a sponzorů, kterou jako prostě kapitán týmu musíte absorbovat. Takže tohle to pro něj bude určitě ulehčení. Půjde do týmu, kde hráče zná, poznali se i na světovém poháru, potkali se i na olympijských hrách a úspěšně. A on právě z té druhé vlny prostě je strašně nebezpečný hráč. Jo. A jestli se teda budeme těšit na lineu třeba Kečak, Bennett, Kečak, tak to teda bude fofr a možná, že elegancí měřeno to třeba nebude ta první lajna, ale co se týče důrazu, respektu ze soupeřů k ním a tím pádem k celé Floridě Panthers, to budou v takových těch kritických chvílích zápasů, to bude první lajna. Z uměleckých dojem, jak říká Sláva, to nebudou body, ale jak říkal tu lineu Kečakové z Bennettem. Skvělý. Potom tam někde vzadu ještě místo nich skočí Maršán, teď je tam Radko Gudas vzadu, Ekblad, jako to bude bolet ten hokej proti něm. A jako vůbec jako nemusíme pochybovat o tom, že Brady Tkečak je dobrý hráč, jako to by jinak nebyl v reprezentaci Spojených států, že jo? To je prostě jako skvělý hráč. A ono se to tak nějak jako dalo čekat, vždycky, když jsme viděli záběry, jak hrála Florida v finále Stanley Cupu proti Edmontonu, 2krát vyhrála a teď jsou tam záběry, když tam sedí táta Tkečák, manželka, ségra a pak tam vlastně v červeném tričku s pivem v ruce mu fandil Brady. Já si myslím, že to byla jako otázka času, kdy tyhle dva budou hrát spolu. Hledala se nějaká cesta, kolik bude Florida ochotná za něj obětovat. Protělo se to a myslím, že rodiče Tkečakové jsou spokojení, že mají teď oba kluky v jednom týmu a nebudou muset rozdělovat pozornost mezi dva týmy, jeden v Americe a jeden v Kanadě. Zvědavě, jestli jsou spokojení v Otavě, protože to, co za ní dostali, vlastně podle mě bylo tak maximum možného toho, když si teda už po tu výměnu skoro řek, jakože teda já bych jako rád za bráchou, tak jako nějak to udělejte. Uvidíme, co dostane za Connora Hellebucka Winnipeg, protože zdá se, že Hellebuyck je jednou nohou na odchodu, protože zpráva ze včerejška zní, že Stuart Skinner podepsal ve Winnipegu za téměř $5 milionů, což se dvojkám nedává a rozhodně se to nedává dvojkám brankářů, který vydělávají 10. Takže dát 15 milionů do brankoviště, to není dobrá šance na úspěch. A ještě navíc nemají takovou skvělou historii za sebou, ne, že by úplně něco vyčapali. Jo. A je to tak? Já jsem si spíš říkal, že Hellebuck bude směřovat do Edmontonu, když už, že ty potřebou brankaře jako Sulc. A oni to vyřešili právě Andersonem, který měl skvělý čísla ne v sezóně, ale v playoffu až do toho vlastně finálového zápasu. Rovnou přehodili dvojku Devona Levyje. No, takže tam to Edmonton vypadá to, že to vyřešil velmi dobře na to, jak to špatně řešili ty poslední 3 roky nebo 4 roky. Takže tam vzali Jerryho a takový prostě golmany, který zase to bylo stejně jako Skinner, prostě nebylo to nějaký nic, čemu bude věřit ten tým. Já myslím, že je hrozně důležité, aby ten tým hrál před brankářem, který mu věří. Jo. A Anderson dokázal právě, kde to Edmontonu teďko nešlo vůbec, že vypadli v prvním kole a 2krát prohráli ve finále, že potřebuje někoho říct, hele, ten kluk to umí vyčapat. Jo. Takže ten Anderson je dobrý řešení, lepší než Markström, si myslím, by byl. Ale pro mě Hellebuck by byl úplně nejlepší řešení, jo, ale z mýho pohledu si nešlo, Winnipeg strašně vlastně uvolnil ruce, tím, že podepsal toho Skinnera, to znamená, nemusí zpátky dostat brankáře, můžou, nemusí. Dřív, když to bylo tak, že teda se spekulovalo o tom, že teda kam s Hellebuckem, dá se říct, protože vypadalo to, že tam už jako chytat dál nechce. Tak to znamenalo automaticky tu druhou otázku, no jo, ale koho teda v tom tradu dostanete za něj, jako za toho Hellebucka. Teď už můžou dostat jako Williama Nylandera třeba, nebo nějakého takového dobrýho hráče, protože upřímně Connor Hellebuck je nejlepší brankář v aktuální NHL, z pohledu čísel i z pohledu jako úspěchů za národní tým, ne za ten klub, ale kam s ním? Kam teďko s ním? Protože za mě napadá teda jenom jediná adresa, na kterou by realisticky mohl jít a... A to je to ono? Edmonton? Ne, není to Edmonton, je to Buffalo. To nebude chtít, já nevím.
já nevím, podle mě mně se líbí, že ten Edmonton má 2leté okno, aby něco dokázal. To je jako úplně jasný s podpisem McDavida. Fanoušci Edmontonu, i když kritizují svůj klub, tak co říkají? Nemáme brankáře, máme problémy brankovišti. Vepředu dobrý, máme ty 2 mimozemštěny, ale nemáme brankoviště. Tím, že místo Skillera přišel Tristan Jarry, jak říkal Slámo, to je z bláta do louže, to bylo úplně to samé. Teď teda brankáře mají, můžou mít ještě lepšího. Další, co se kritizovalo, Darnell Nurse, že to je back, který má jako neskutečný jako plat na to, co hraje. Darnell Nurse je pryč, jo, takže najednou věci v Edmontonu se začínají hejbat a jako já pro tu atraktivitu ligy bych si přál, aby šel Hellebuyck do Edmontonu a ne do Buffalo, protože s tím Edmontonem mě prostě zajímá, jestli McDavid je schopný vyhrát Stanley Cup v Edmontonu. Buffalo, nevím, proč by tam jako chodil. No. Ale bude zajímavý trade deadline. Jako Protože jediný zaplatí, podle mě. Za to, ale ono že taky bude vyhrát Stanley Cup, jsi to řekl? On jako má úspěchy na mezinárodní. Vlastně by to se nepovedlo. No, já jsem jako myslím, že spíš vyhraje Stanley Cup McDavid než Buffalo. Jako, ale uvidíme. Docela zajímavý tým skládá Utah, protože tam aktuálně byl vyměněn Vincent Trocheck z New York Rangers. Za poměrně nízkou cenu, teda musím říct, až mě překvapilo, že vlastně za ní obětovali jenom tohle, což znamená jednu věc v mojí hlavě teda aspoň, že si můžou dovolit ještě toho Dylana Larkina, protože za něj můžou koho poslat do toho Detroitu, protože Larkin taky požádal o výměnu. To znamená, že ale on má zase smlouvu, on tam jakoby musí nastoupit, tam ještě pár let tam hrát, i kdyby nechtěl. Ale je spíš pravděpodobnější, že někam ho vytradujou, ale že za něj budou chtít jako adekvátní cenu, protože nemusí ho teďko tradovat. Kam by se podle vás Dylan Larkin hodil? Je to ten Utah, nebo je to ještě nějaký jiný tým, Los Angeles třeba, který podepsali teďko, vypadlo mi jméno, ale z Minnesota podepsali Zuccarello, ano. Za extra žádný peníze, za milion. A on má bonusy tam nějaký, on si je uhraje. Ale já bych viděl takový klub, který má vždycky očekávání, Toronto to nebude, ale třeba Rangers. Troček odešel, podle mě šel dolů s výkonností, není to Troček, kterýho jsme znali před 3-4 lety, v době, když vyhráli President's Trophy. Takže tam si myslím, že tam se určitě místo uvolnilo. Zase bych byl rád, kdyby se tam těch míst uvolnilo třeba ještě víc, aby tam naši kluci mohli jako mít prostor, jako třeba Dachmilas, ale tam bych ho spíš jako viděl já, no. Už tady to jméno padlo, Darnell Nurse, který sám požádal o výměnu z Edmontonu, uvolnil 9 milionů pod platovým stropem pro Edmonton a zároveň to bylo pro mě překvapení, že za Edmonton si nevzal nic zpátky z jeho platu, že jako neretejnoval, jak se říká. Šel do San Jose, Darnell Nurse. Společně s ním tam je teďko v obraně trochu přetlak. Kesselring, Trouba. Je tam teďko jako trošku moc, na můj vkus, teda aspoň, ale hráčů, kteří jsou ale pomalí, kteří nejsou jako úplně nezáří tou rychlostí. Co pro vás jako znamená ten trade jako z pohledu jak Edmontonu, tak z pohledu San Jose? Protože San Jose bude muset podepisovat ty své nadějné Celebriny a jiné další hráče, ale má na to ještě chvilku času. On se zdá, že mají strašně moc peněz pod platovým stropem, ale ty peníze za 1-2 roky zase ukousnou tyhle ty hráči. Tak jak se díváte na to, že teďko mají vlastně 2 hráče, kteří mají téměř 9 milionů dolarů, Trouba má 8,25, Nurse má 9, ale oba dva na 4 roky. Můžou se to dovolit, jakože jsou pomalí vzadu. Uvidíme, jako hlavní devizou obránce asi není to, aby byl rychlej, protože oni dokážou si jako navést protihráče tam, kam potřebují, jsou to jako zkušený a když budou v tom mixu jiných backů, tak to zase takový problém nebude a hlavně jako to budou fofrnici vepředu, jako San Jose, když se podíváš na ty mladý kluky, který říkal Celebrini, teď tam mají Stenberga, je tam Smith, jo, to je prostě, to bude zábava je sledovat. Zábava to bude asi i pro Nurse, že najednou bude zase na začátku jako něčeho jiného. San Jose nebude špatný tým. Ale jako co mě nejvíc jako zaujalo, že za něj fakt jako nedostali nic moc jako zpátky. Dostali 2 hráče,
jejichž jména si musíš googlit, aby si se podíval na jejich statistiky, protože ti jako v tom hlavách jako nezůstane. Nenechali si žádnou část platu a ještě ho dali vlastně ve stejné divizi. Takže jako tady je vidět úplně jasná snaha Edmontonu zbavit se 9 milionů. A s nima teď můžou dělat něco jiného, můžou si přivést Helibaka, můžou si přivést jinýho obránce. Takže mě to přijde zajímavý hlavně jako tady z toho pohledu, jak takovýhleho beka prostě dáš vlastně, jenom ho odevzdáš, aby si uvolnil místo pod padlým stropem. Tak tam byla, na ní byla kritika během sezony v Edmontonu, takže ten tam neměl jednoduchou pozici ani u fanoušku a možná ani u těch trenérů. Když trenéři se vyměnili, ale spíš to beru tak, že si udělali to opravdu ten prostor, že by tam někdo jako Helebak mohl ještě skončit. A jestliže Colorado má výbornou brankářskou dvojici, tak tyhle Edmontonští by mohli mít vynikající brankářskou dvojici, to je jedna věc. A druhá věc, je potřeba objevovat Greera. Mike Greer, brácha jeho taky je GM, myslím v NFL, takže ten ví, jak teda budovat tým. A trošku mu to trvalo, tomu Mikeovi to trošku trvalo díl, ale teď je vidět, že už naskočil na takovou tu vlnu zkušenosti a jak teda začít produkovat. Takže letos už klapali na playoff na dveře a teď potřebuji už to dokázat. Teď už není žádný kdyby, nebo možná, nebo že přebudováme teď potřebový výsledek. A myslím si, že ty hráči, kteří teďko povolali, ať je to Trouba, nebo ať je to Nurse, tak jim velice to můžou usnadnit se dostat do playoff. A to je jejich první krok, dostat se do playoff. A pak si myslím, že to může být, jestli udělají první nebo druhý kolo, tak pak je za rok, za dva můžou zase někam pustit a začít hrát na těch mladých. Ale pro ně je úkol číslo 1 dostat se do playoff. A jak to říká Roman, prostě ta rychlost, Celebrini si to prostě veme ten puk ve vlastním pásmu a postará se na to v toční třetině, na to, jak to má dopadnout v toční třetině, jo. Takže spíš potřebují takovou tu defenzivní jistotu, to si umět ty hráči někam navést, ta zkušenost se určitě jim vyplatí, aby někde nepropadali. Takže ze strany Igríra si myslím, že to byl velice promyšlený a řekl bych velice dobrý krok ty hráči podepsat. Ještě jednou větou zmíníme 2 jména. Washington byl poměrně aktivní na volném trhu, podepsal Alexe Taka, vlastně jedno z největších men free agency. Jak se na to díváte? Jako je to pro ně dobrý tah, když mají, zdá se, stále i pro tuto sezonu Ovečkina, který jako bude pálit z jednoho křídla, tak by mohl pálit z druhého křídla. On se to tam střídat. Já si myslím, že Washington to vlastně dělá velmi rozumně. Když se vrátím k minulý sezóně, tak spousta odborníků jako nečekala, že budou hrát tak dobře, jak hráli, přivedli hráče, nad kterými jako všichni kroutili hlavou, zvedali obočí, jako jestli budou mít dobrou sezonu nebo ne. A oni všichni jako produkovali, hráli velmi dobře. A myslím, že to takhle dopadne i s Alexem Takem. Že to jako je pro ně velmi dobrý podpis. Já jsem taky překvapený jsem byl, že prostě zaprvé, že odešel z Buffalo, ale to byla to asi otázka, že ten si mohl říct kdekoliv, cokoliv. Takže to, že odešel, mělo logiku a že ho vzal Washington, skvělý hráč. Za mě možná jeden z nejlepších k dispozici, ale nejlepší hráč k dispozici, který byl. Takže to udělal Washington skvělou práci, ať to byl management nebo Spencer Carberry, prostě musí tomu hráči fandit, musí vědět, kam ho dá právě na tu přesilovku. Musí vědět, že pořád ještě asi to vypadá rok, musí ještě akomodovat Ovečkina na tom jeho fleku. A tak je, myslím, v tom dobrým slova smyslu na přesilovce jako cestovatel, že to umí vystřelit i zleva, i zprava, jo, je silný kolem branky. Jo, takže to je teda pro mě, pro playoff, opravdu výhra pro Washington takové hráče. Já říkám věž, která to umí, která má nejenom tu fyzičnost Sylvie, ale umí hokej. Poslední jméno, u kterého se ještě zastavíme, tak je Valerij Nichushkin, z Colorada vyměněn do Columbusu. Je tohleto
známka vůbec něčeho? Máme v tom hledat vůbec nějakou jako rozpadající se dynastii v Kolorádu, že prostě je potřeba uvolnit místo pod stropem, tak on je ta první jako oběť vlastně toho, aby mohli přivést vůbec někoho dalšího? Nebo to je prostě jenom jako rozchod z rozumu, dá se říct? To možná si řekl dobře, rozchod z rozumu. Protože když se podíváš na Colorado, to jsou pořád jako super hráči, ale jestli tam s někým byly problémy, a já nemyslím jako jenom hokejový, ale prostě s disciplínou a se všem si, že prostě že za posledních 5 let 2krát vypadne z playoff kvůli, já nevím kvůli čemu, jo, nebo se psali nějaký věci, tak je tady nechci říkat, ale že odešel on podle mě jako je rozumný krok. Jako. To jsou věci, které jsou vidět, o kterých se píše, a pak jsou věci, které nechci zbýt podezíravý, ale pro výsledek musíte mít kabinu, což ukázala Carolina, musíte mít silnou kabinu. A je to možný, že to byl jeden z důvodů právě, že neseděl v té kabině ten kluk. Jo. Takže jde do Kolumbusu, trošku mám obavu, že tam bude jeho konec pomalu, jakože určitě nahoru nepůjde. Ale těžko říct, jo, třeba Columbus se jaký nakopne, budou hrát o playoff, jako hrajou vždycky poslední roky, ale Colorado podle mě potřeboval uvolnit peníze a možná i vyčistit kabinu. Omlouvám se mu, pokud to není pravda, ale jenom říkám, že to jsou taky velký nebo hodně stěžejní faktory, koho odvedete z kabiny a koho přivedete. Jo? A dneska víc a víc ten charakter je důležitější. Nathan McKinnon je jeden z nejnáročnějších hráčů v NHL, nejenom na sebe, ale i na ty ostatní. Ano, zkazit přihrávku na tréninku a jste pod tlakem, on vám to dá sežrat. Jo. A teď v momentě, kdy prostě hrajete o životní sen, hrajete o Stanley Cup a hráč vypadne z playoff, protože někde na hotelu se předávkuje něčím, tak já si myslím, že to jako echt McKinnona tohle jako musí hodně zlobit. Takže to, co říká Sláva, taky do toho nevidíme, ale možná je to opravdu vyčištění kabiny. No tak uvidíme, jak se bude čistit ještě v průběhu off-season, protože... Máme něco pozitivnějšího na závěr. Na závěr. Mohli bychom si zaspekulovat nad jedním jménem, protože to jméno jako tady nepadlo dneska ještě. Je to Jason Robertson, který má... To je otázka. Je v RFA vlastně, není to UFA, je to RFA. To znamená, že Dallas kontroluje trochu jeho osud. Ale Jason Robertson je jeden z nejpodceňovanějších útočníků NHL, si myslím, je to můj osobní názor, neberte to jako názor Forčeku, pro boha, ale je to hráč, na kterého se podle mě trochu jako kouká z vrchu, jako maličko, že jako by měl být lepší, a buď ještě lepší, a buď ještě tohleto, a buď ještě tamhleto. Ale vlastně, že on to furt dokazuje, že je ten lepší, ale furt mu to jako nevěří, skoro mi přijde. Ani trenéři reprezentace. Je to zase, podle mě, ta komplexnost. Jo. On je skvělý, jsou vidět jeho body. Prostě střelec par excellence a prostě je vidět ve statistikách, ale nevidíme my to, co vidí trenéři, co vidí skauti, co vidí manažeři, jestli takový hráči potřebují. Že možná, že trochu, když se nějak, když ho porovnám s Stachem z Buffalo, co odešel, tak není tak důrazný, není tak prostě do nepohody, jo, a je to trošku taková prima balerina, když to řeknu, jo, ale je to hráč, který prostě, já ho hrozně mám rád, já se na něj hrozně rád dívám, prostě, co on umí, jak umí dát góla, ze všeho umí dát góla. Tak tohle je hráč, který zase, když by přišel do týmu, který opravdu sahá po tom poháru, tak určitě by jim pomohl. Třeba na Floridu, oni by ho tam určitě nějak jako... Tam by ho uživili finančky, i ty by ho tam někam zasadili. Ale teď není způsob, jak ho tam dostat. Jako chráněný volný hráč, jestli je nespokojený v Dallasu, tak podepíše nějaký ten bridge kontrakt jako jenom na 2 roky. Ale teď jako tam si zůstane, pokud se v NHL nějak jako neotočí vzhůru nohama a nebudou si generální manažeři navzájem zajíždět do hráčů, což jako nebývá zvykem, je tam nepsaný pravidlo, že se tohle nedělá. Barrett Hayton teďko dostal vlastně možnost jako si změnit jako adresu. No, mně by se to jako taky líbilo, kdyby ten boj probíhaly na té frontě, jako proč ne, oni by na ní museli dát 4 drafty a jako konkrétně nepsaný pravidlo a pojďte, jdeme si do těch hráčů. Carolina šla do jednoho z hráčů a vlastně vyhrála s ním Stanley Cup, je s Perry Kotkaniemi. No, ale on pak nehrál. No, teda. Oni hráli
Já tohleto zjistím, já budu teďko s Jirkou hrát ze 14 dní, budeme jako hrdinou, budu hrát golf, takže ten mi to řekl, ale to nebude určitě nic, co budu moc říct tady někdy, Škoda. ale já to vidět budu asi. Dobře, tak jo, tak uvidíme, co se bude dít v příštích týdnech a měsících, protože těch hráčů v pohybu může být mnohem víc. Třeba jedno jméno za všechny, Zach Werenský, uvidíme. Takže zůstane. No, řekl to, ale známe, jak tohleto jako dopadá. Brady Tkečuk taky říkal, že zůstane. Takže uvidíme, jestli tohleto bude třeba jedno z těch jmen, které se objeví v jiném dresu, než v tom, za který odehrál předchozí sezónu. Já vám každopádně moc děkuju za tobě, Romane, za celoroční účast vlastně ve Forchecku. Já taky děkuju, bylo mi ctí. Uvidíme se v příští sezóně. Tak děkuju. A doufám, že se uvidíme v příští sezóně i se Slavomírem Lenerem. Děkuji moc za to, že jste tady s námi byl a že jsme si mohli popovídat. A zase v dalším Forchecku se budu těšit. Přeji hezký léto všem. A to přejeme samozřejmě i vám. Mějte se krásně a zase příště ve Forchecku u hokeje. Naslyšenou a na viděnou.